Dobrý večer, vážení a milí posluchači. Vítám vás u pořadu Komentované zprávy. Vedle mě sedí Vladimír Kapal. Vladimír, já tě tady vítám. Ahoj. Dnes máme 21.7.2019, takové hezké datum. A my se pustíme do toho, co se děje. V první řadě se podíváme na to, jak byla zvolena Ursula von der Leyen, jak ji přezdívají, a konec konců i já. A co z toho vyplývá pro Českou republiku? Jaký je tam program? Už se probral v pořadu se Zdenkem Chytrou, ale podíváme se na to očima Radima Fialy. Radim Fiala totiž odhalil nástroj, kterým chce Evropská unie trestat a vydírat neposlušné státy. V roce 2020 má v programu Evropské unie vzniknout úřad Evropského veřejného žalobce, který by měl vyšetřovat a stíhat za určitých podmínek trestné činy poškozující finanční zájmy Evropské unie. Poslanec Radim Fiala na své facebookové stránce vysvětlil, proč je zřízení takové kontrolní instituce nebezpečné pro suverenitu státu. Evropský parlament odsouhlasil zřízení úřadu již dne 5. října 2017. V současné době mohou trestné činy poškozující zájmy Evropské unie vyšetřovat a stíhat pouze vnitrostátní orgány. Jejich působnost však končí na hranicích jednotlivých členských států. Jak informuje portál Parlamentní listy, úřad Evropského veřejného žalobce by měl přinést efektivnější postup, rychlou výměnu informací a jednotný postup v rámci celé Evropské unie. Účast v EPPO je pro členské státy zatím dobrovolná. Dosud se k danému úřadu připojilo 22 zemí, včetně České republiky a Slovenska. Polsko a Maďarsko se rozhodli, že se posílené spolupráce nezúčastní. Na takové rozdělení ve Visegrádské skupině poukázal místopředseda SPD Radim Fiala. Podle něj vlády Maďarska a Polska dospěly k takovému rozhodnutí proto, že se starají o suverenitu svých zemí. Tvrdí, takže nezávislost České republiky a Slovenska je ohrožena. Fiala považuje nový úřad za další nástroj na trestání a vydírání neposlušných členských států Evropské unie. Politik ve své publikaci na Facebooku vysvětluje, že jde o instituci federálního systému. Zřízení EPPO mimo jiné znamená, že tento evropský nadnárodní orgán bude mít vůbec poprvé vyšetřovací pravomoc na území jednotlivých národních států. To je jasné porušení národní suverenity, uvádí Fiala. Jakmile bude úřad Evropského veřejného žalobce zřízen a začne fungovat, bude mít pravomoc vyšetřovat a stíhat trestné činy poškozující nebo ohrožující rozpočet Evropské unie. K nim patří například podvody, korupce, praní peněz či přeshraniční podvody v oblasti DPH. Celé je to jen mezikrok k vytvoření federálního vyšetřovacího, policejního i soudního systému, což jsou věci, které si evropští centralisté přejí, shrnul věc Radim Fiala. Původně se uvažovalo o tom, že pokud se země nepřipojí k EPPO, bude to znamenat snížení dotační podpory pro daný stát. Pokud jde o období od roku 2021 dále, EPPO by měl být součástí rozhodování ohledně přerozdělování dotací v Evropské unii. V tomto ohledu si umí představit, že Unie bude posílat masivní finanční částky pouze státům, které se snaží finanční kriminalitu skutečně potírat a budou součástí úřadu. Prozradila v rozhovoru pro euraktiv.cz česká eurokomisařka Věra Jourová. Oficiálně to totiž nikdo nepřizná, ale eurodotace jsou nástrojem pro korupci, vydírání a trestání členských států a jejich politiků, domnívá se Radim Fiala. Nejlepší řešení tohoto problému pak vidí ve zrušení evropských dotací, protože ty jen pokřivují trh, dávají výhody jedněm na úkor druhých, motivují ke korupci, jsou neefektivní a jsou vydávány na neefektivní a mnohdy i na škodlivé projekty.
říká, my samozřejmě podporujeme boj proti korupci a boj proti zneužívání veřejných peněz, ale kvůli tomu máme vlastní zákony a vlastní instituce. Odmítáme, aby Evropská unie byla superstátem a centralistickou federací. Není možné dávat další mocenský nástroj do rukou Bruselu, napsal Radim Fiala. Úřad Evropského veřejného žalobce by měl mít dle informací dvouúrovňovou strukturu. Na strategické úrovni se bude skládat z několika pilířů, a to z Evropského nejvyššího žalobce, který bude odpovídat za řízení úřadu a organizaci jeho práce. Dále z kolegia žalobců, které bude pověřeno přijímáním rozhodnutí o strategických otázkách. Bude tvořeno 20 evropskými žalobci zastupujícími členské země. Operativní úroveň by pak měla zahrnovat za prvé evropské pověřené žalobce, kteří budou odpovídat za vedení vyšetřování trestných činů a trestních stíhání, a dále stálé komory, které budou sledovat a řídit jednotlivá vyšetřování a přijímat operativní rozhodnutí. Takže Vladimíre, co ty na to říkáš? Je to klasika, je salámová metoda. Teď se nejdřív ten sbor pověreníků, to bylo kdysi za komunistů, dneska tomu říkáme sbor žalobců a s jedním hlavním žalobcem, který bude mít rozhodující slovo, tak se nejdřív podle tohoto dokumentu bude týkat jenom nějakých finančních machinací a tak dále, ale to je jenom pro první kolečko salámu. Za chvíli se to začne týkat i stíhání všech nepohodlných osob, stíhání evropského federálního stíhání všech nepohodlných politiků a výsledkem bude zakazování takových stran, které nebudou souhlasit s tou sebezničující politikou. Ale mě by spíš zajímalo, a to jsem se nikdy nezvěděl, že kdo to odsouhlasil. Já jsem nikde totiž neslyšel, že by se o tom přijetí tohoto z této směrnice, že by se jednalo ve sněmovně. Nikde jsem nečetl o tom, že by se o tom jednalo ve vládě. A ani jsem o tom vůbec nevěděl, abych se ti přiznal, že něco podobného jsme v podstatě jako stát odsouhlasili. Ano, vůbec se o tom nemluvil. Vůbec. Bylo to už utajené. V roce 2017. Ano, takže mě by zajímalo, kdo to za Českou republiku podepsal. Kdy to bylo? V 2017? Ano. Ale já nevím, který měsíc. Tam nebylo řečeno. Jestli to bylo před volbami nebo po volbách. Jestli to podepsal Sobotka, nebo jestli už to podepisoval Babiš. Ale my víme, že Sobotka ještě předtím, než podepsal odešel. Řadu. Přesně tak. Takže já si myslím, že to podepsal Sobotka, nikde se o tom nevědělo. A tady jasně vidíme, které vlády, kterých států jsou pronárodní a které ne. Polská a maďarská vláda si to uvědomují. A tady za chvíli nám budou diktovat úplně všechno. Je to velké svinstvo a jenom to znova, jestli to podepsal Sobotka, no já předpokládám, že ano. Ano, protože bylo řečeno, že podepsal spoustu svinstev ještě než stačil. Stačil podepsat spoustu svinstev ještě než skončil. Takže samozřejmě to jenom hovoří o tom, co to je za svoloč sociální demokracie. Ještě se podíváme na další informaci, opět je to z SPD. Svoboda a přímá demokracie, hnutí pod vedením Tomio Okamury, připouští podle všeho dohodu s KSČM o možné podpoře jednobarevné vlády, ano. Stejně tak spolupráci nevylučují komunisté pod vedením Vojtěcha Filipa. Psali to na serveru E15. Ten tuto eventualitu uvádí v souvislosti s vládní krizí, kdy sociální demokraté jsou stále nakročeni ven z vlády, a to kvůli neschodám o post ministra kultury. Případná podpora vlády odborníků nominovaných ANO ze strany SPD je reálný politický projekt, uvedl Okamura s tím, že lze dosáhnout férových politických podmínek. Klíčovým garantem jednání by podle jeho slov byl prezident Miloš Zeman. Z mého pohledu by při dalším rozhodování o případné toleranci menšinové vlády
ANO, podporované SPD, bylo důležité, aby se výrazně nezměnilo programové prohlášení současného kabinetu, dodala pak k případné spolupráci předsedkyně sněmovního rozpočtového výboru Miloslava Vostrá z KSČM. Kdo však s případnou spoluprací s SPD nesouhlasí, je poslanec KSČM Jiří Dolejš. Podle jeho slov by šlo jen těžko podpořit krajní pravici vládnoucí s populistickým oligarchou. Takže, Vladimíre, to je celá zpráva. Mě by spíš překvapilo, kdyby Dolejš se tímto směrem nevyjadřoval, protože no, Dolejš on, se je známo, to je trojský kůň v KSČM a jenom to už jsme o tom hovořili s bývalým místopředsedou Pepikem Skálou. Několikrát jenom to hovoří o slabosti KSČM, že se nevypořádá s tímto člověkem a nevyhodí ho. Na druhou stranu, když vidíme, jaká svinstva dělá sociální demokracie, tak by bylo jenom na místě, aby Andrej Babiš konečně dokázal prásknout pěstí do stolu, vypovědět koaliční smlouvu s ČSSD, vykopat je z vlády a domluvit se s KSČM a s SPD na toleranci je menšinové jednobarevné vlády ANO. S tím, že ani jeden z těch stran, příslušník, podporovatelů, nedostal žádné ministerské křeslo a žádné prebendy. Já si domnívám, že by to bylo nejrozumější řešení. Takzvaná tichá podpora. No samozřejmě, to je tichá podpora, to je jasný, když nejsou ve vládě, tak, ale jedná se o jinou věc. Jedná se o to, že každý den, který je ve vládě sociální demokracie, tak škodí této republice víc a víc, a to záměrně, protože to takhle má nalinkované. Takže abych se přiznal, já se divím Andreji Babišovi, asi on musí taky pískat podle notiček, který dostává z Bruselu, nebo spíš z Berlína. To jsme viděli, když skládal vládu, ale co je moc, to je příliš. Já osobně bych opravdu byl velice rád, kdyby už konečně sociální demokracie přestala škodit této vládě, této vládě a této zemi v té funkci, kterou má. Je s podivem, že Hamáček vůbec nerespektuje přání svých ještě stále spolustraníků a řídí se zřejmě tím, co o něm píšou v titulcích v mainstreamu. To je asi jediný ukazatel pro to, a zřejmě toho natolik uspokojuje a věří tomu, že uspěje ve volbách, že mu zcela chybí jakási sebereflexe, kterou bych očekávala od předsedy strany a hlavně teda strany, která je vládnoucí de facto. Tak jestli tomu pan Hamáček věří, tak je jediný dospělý člověk, který věří v Ježíška a kteří věří v tom, že děti přináší čáp. Já tady jinak nechápu. Je to nepochopitelné, to jeho chování, protože způsob, jakým se účastní ve vládě, de facto vede skutečně do propadliště dějin. No jistě, ale musíme si uvědomit, že on je vůči osobnost institutu, Aspen institutu, tam dostane příkazy, které jsou součástí těch několika výkonných orgánů, římský klub, trilaterální komise, Bilderberg, Serešovi poskoci. A on tam, to jsou výkonné orgány, a on tam plní jenom tu roli. A znova říkám, každým dnem, kterým jsou ve vládě, tak škodí této republice a lidu této republiky. A teď se podíváme na... Ještě jednu věc. Ano. Názor a návrh SPD a KSČM o tiché podpoře bez účasti na vládě, jednobarevné vlády, považuji za velice státotvorný krok, velice rozumný a jedině možný.
Tak já si myslím tak, že je to optimální východisko ze současné situace. A podíváme se na druhou stranu. Pospíšil se nediví nebo podivuje, takhle Pospíšil stopky, se podivuje, že Piráti jsou proti spojení s ODS a že jsou to levicová strana. Nicméně on spojení s ODS podporuje. Šéf TOP 09 Jiří Pospíšil přivítal snahu předsedy ODS Petra Fialy spolupracovat v předvolebním boji. Před příštími volbami věří, že právě tudy vede cesta k porážce dnešního premiéra Andreje Babiše. To, že Piráti spolupracovat nechtějí, prý ho tedy nepřekvapilo. Novida. Z Prahy údajně ví o této straně své. Předseda ODS Petr Fiala chce před parlamentními volbami v roce 2021 jednat o spolupráci se stranami, které patří do konzervativně liberálního proudu. Předseda TOP 09 Jiří Pospíšil Fialovu výzvu přivítal. Jsem přesvědčen, že jedině v okamžiku, kdy demokratické středopravicové strany budou spolupracovat, mají šanci porazit Andreje Babiše a sestavit vládu bez něj, napsal šéf TOP 09 na sociální síti Facebooku. Sám prý udělal všechno proto, aby TOP 09 a STAN znovu táhli za jeden provaz. Za jeden provaz táhli v pražských komunálních volbách. Voliči to prý ocenili a dnes se Spojené síly pro Prahu podílejí na správě hlavního města. Další úspěch v podobě dvouciferného volebního výsledku se prý dostavil ve volbách do Evropského parlamentu. To, že Piráti spolupracovat odmítli, prý plně respektuje a ani trochu ho to nepřekvapilo. Nepřekvapuje mě a respektuji rozhodnutí Pirátů, kteří tuto myšlenku odmítli, jelikož z mé zkušenosti z Prahy jsou spíše stranou levicovou a jejich programové průniky s pravicovými stranami jsou prostě menší, než když se domlouvá ODS, TOP 09 či STAN, uzavřel. Takže Vladimíre... Piráti nejsou levicovou stranou liberálního typu. Piráti jsou klasickou socialistickou liberální stranou, podporující všechno to, co konzervativní strany, tedy strany prosazující konzervativní způsob života, to znamená celou rodinu, otec, matka, dcera, syn a tak dále, což oni odmítají. Takže já se vůbec nedivím, že odmítají spolupracovat. No a co se týče pana Pospíšila, tak se taky nedivím. Protože TOP 09 by se bez tohoto spojení do parlamentu nedostala. A konec konců on se vrátí do mateřské strany. Teď on už prošel tolika stranama a naposledy byl v ODS. Teď jsou to chlapci, co spolu mluví. No jistě. Ale já si myslím, že nakonec, a teďka budu mluvit... snažit o naprostou objektivitu, nakonec k této dohodě nedojde. Protože si myslím, že ODS by v příštích parlamentních volbách uspělo jako je samostatná strana a navíc by jí neprospělo, aby se spojili s takovým odpadem, jako je TOP 09 a STAN, které jsou v podstatě odsouzeny k odchodu do politického důchodu anebo na smetiště dějin, ty by se tam jinak nedostali, už jsem potom přesvědčen. Já osobně se domnívám, že tento paskvil nevznikne. Já se také domnívám, že pro ODS je to příliš velké riziko, že by si uškodila. Konec konců bude mít stejně problém s Trikolorou Václava Klause mladšího, takže tohle už by bylo asi přes čáru. Teď se podíváme v další zprávě na mýtné na silnicích, které jsou šíleně přeplněné a uvidíme, co nám nový ministr dopravy k tomu řekne. Kremlík se raduje nad očekávanými příjmy z chystaného nového mýta, jenže realita. Stát vydělá spíše méně než dřív.
Ministr dopravy Kremlík v pátek oslavoval připravované nové mýto, které si chce stát pořídit za naše peníze. To však vybere stejně a spíše méně peněz, než to, které funguje v majetku státu dnes. Stát chce v rámci nového mýtného systému vybrat okolo 12 miliard korun ročně, z toho 1,5 miliardy na nově spoplatněných silnicích první třídy. Na pátečním briefingu to řekl ministr dopravy Vladimír Kremlík, který je za ANO. Zapomněl jen dodat, že v roce 2018 zaplatili kamiony v Česku na mýtu rekordních 10,8 miliardy korun. Při započítání 1,5 miliardy ze silnic první třídy by to bylo 12,3 miliardy a že v prvním pololetí letošního roku stát vybral na mýtu 5,5 miliardy korun. Do konce roku by to tedy mělo být přes 11 miliard, což je se započítáním mýta ze silnic prvních tříd přes 12,5 miliard. V obou případech, tedy více než ministrem oslavovaný mýtný systém za skoro 11 miliard korun. Ten úspěšnější, bez chyb fungující mýtný systém patří beze zbytku státu a může ho převzít a provozovat během několika týdnů. Zatím to ale vypadá, že skončí ve šrotu a úředníci, včetně ministra dopravy, se budou ptát, jak skončí jejich vyšetřování, zda se k státnímu majetku chovali s péčí řádného hospodáře. Firma Kapsch napadla smlouvu mezi ministerstvem dopravy a konzorciem CzechToll a SkyToll o provozování mýtného systému u soudu. Krajský soud v Brně minulý týden vyhověl žalobě Kapsch, který se domáhá toho, aby plnění smlouvy zakázal Úřad pro ochranu hospodářské soutěže o UOHS. Antimonopolní úřad se musí podle rozsudku krajského soudu smlouvou znovu zabývat. Ministerstvo dopravy proti tomu podle Kremlíka podá kasační stížnost k Nejvyššímu správnímu soudu. To též chce udělat i UOHS. Kasační stížnost ale nemá odkladný účinek. Obáváme se, že ze strany ředitelství silnic a dálnic a SkyTollu jde o hraný optimismus a uspěchanou snahu co nejrychleji systém spustit, ať už bude plně funkční či nikoliv. Připomínám, že stát v době spuštění nebude mít u této miliardové zakázky nezávislého auditora, který by potvrdil, že stát nepřichází o peníze nekvalitním výběrem, uvedl mluvčí Kapsche David Šimoník. Podotkl, že stávající mýtný systém letos vybere od kamionu přes 11 miliard korun. V roce 2020 by to bylo 12 miliard. Stát tedy investoval miliardy daňových poplatníků do stavby nového zbytečného mýtného systému, který od kamionu vybere úplně stejné peníze jako ten současný, plně zainvestovaný a v majetku státu. Podotkl. Elektronické mýtné pro kamiony bylo spuštěno v roce 2007. Systém funguje na více než 1400 kilometrech dálnic a vybraných částech silnic první třídy. Za 10 let se na mýtném vybralo 77,5 miliardy korun. Satelitní systém, zaváděný vítězem nového tendru, nahradí dosavadní mikrovlnnou technologii a rozšíří se na dalších 900 kilometrů silnic první třídy. Kremlík minulý měsíc řekl, že stát nezavede nulovou sazbu na silnicích první třídy. Chce tak předejít zpochybnění už tak dost zpochybněného mýtného tendru. Bezplatné používání si přáli a i dnes přejí kraje na 600 kilometrech silnic a uzavřeli k tomu memorandum s kremlíkovým předchůdcem ve funkci Danem Ťokem. Kapsche skončila smlouva. Vydělal na tom miliardy. Vydělal na tom ministr Šimonovič tehdy, který to tam s těmi mýtnými bránami nesmyslnými, který to tam prosadil, protože už tehdy se jednalo o možnost elektronického vybírání mýtného bez stavby těch nákladných mýtných bran. Já osobně se domnívám, že bychom měli nechat to, co funguje. Samozřejmě Kapsch chce zrušit ten tender, a protože on z toho bude mít, kdyby s ním podepsali smlouvu, tak se nebude stavět nic nového, nebudou zase investice, ale Kapsch bude z toho dostávat svoje dividendy samozřejmě. No tak proto tak se také se ohradil, jistě. Ale pro stát by to bylo lacinější,
protože on by bude muset dávat ty dividendy i tomu Skylu, nebo jak se to jmenuje, tomu dlužicovému systému. Bude to stát spoustu peněz. Galileo, myslíš? Myslím Galileo, ano. A navíc podívejme se jenom, jak to je dost, jak to je poruchové, já si nepamatuju, protože každá ta mítná brána má nádržku na nádrž na benzín nebo na naftu a agregát, když no. Vypnou proud. A se nepamatuju o tom, a že nebo by také té vůbec tam byly, není zavedený proud k tomu. Protože to jede na ty musí to být autonomně zajišťovaný. Tam, kde není vedení, tak tam jsou tam vozí tu naftu. Ale pamatuješ, jak tady bylo teďka řečeno, jak vypadla asi na týden nebo na 4 nebo na 5 dní vypadla navigace z Galilea? Ano. Tak teďka, jak si vím, kdyby dělali přesto Galileo, kdyby dělali elektronický výběr, tak na týden nebo na 4-5 dní, já nevím, jak dlouho přesně to bylo, tak všechny nákladňáky pojedou zadarmo, protože to nebude fungovat. Stejně tak, jako z toho nefungovala ta navigace. Já nevím. Já si myslím, že tady jsou ve hře zase ohromné úplatky pro někoho. Jako to bylo v případě pana ministra Šimonoviče tehdy. No, o peníze jde vždycky no. Až aspoň teda myslím, místě. Že už je to stále řadu let. Aspoň teda myslím, že to byl teda ten pán, to jméno. Minister dopravy. Ono, oni se tam střídají. Oni se tam střídají a byl to Lidovec. Lidovec to byl. Podíváme se na další zprávu. Dnes máme Šimonovský, nebo tak nějak se jmenoval. A já si myslím, že to byl ještě někdo jiný. Ještě někdo jiný. Já nevím, zkrátka, tak beru to jméno zpátky. Ten ministr se jmenoval nějak jinak. Byl to Lidovec a ten si na to musel hodně, ale hodně vydělat. Podíváme se na další zprávu. Dnes máme 50. výročí údajného vystoupení kosmonautů na měsíci, na povrch měsíce. Tak to bude záživné. Před 50 lety vystoupili Armstrong a Aldrin na povrch měsíce. No, před půlstoletím, tedy 21. července 1969 ve 2:56 světového času se Neil Armstrong stal prvním člověkem, který se dotkl povrchu jiného kosmického tělesa. Oni ale neříkají, kterého. No, přičemž pronesl slavnou větu. Je to malý krok pro člověka a velký skok pro lidstvo. Tak a teď je tady rozepsáno časově, jak chlapci nemohli spát, jak byli rozrušení. A proto šli pracovat okamžitě. A jak je tady ta časová přímka, tak si myslím, že už tohle všichni nějak známe. A skoro ani tomu nevěříme, že ti astronauti nebyli vůbec unavení, protože ono je neunavilo nic. Zřejmě asi čekali někde v hangáru nebo čert ví, kde. Vladimíre, je to takové téma. Někdo tomu věří, mimochodem já jsem tomu věřila taky, ale když vidím, jakou Spojené státy, jak jsou drze, jakou mají drzost v sobě a oni moc dobře věděli, že lidé jsou jenom stádo, které se dá velmi dobře ovlivňovat. Vyzkoušeli to konec konců, nebo to viděli v praxi, když v rozhlase americkém četli válku světů od Velse, jak se zachovali lidé. Oni utíkali, protože oni se báli, mysleli si, že vážně nás napadla jiná civilizace. Tak vesmíra. Ono to bylo fantasticky udělané. No, jo? Úžasně. To bylo tak udělané, že tomu uvěřili Američani skoro všichni a utíkali. Tak proč to nevyužít? Přesně tak, ale ještě něco bych. No, já už ti dám slovo, protože to nemá cenu. Ne, konec konců, oni se dokumenty ztratili. Veškeré dokumenty se ztratily, ale štáb, který natáčel, co víme, dokument zde na zemi, tak vlastně přišli všichni lidé o život. On to byl Kubrickův štáb. Tak, Kubrickův. A Stanley Kubrick měl stabilní štáb, který natáčel velice věrohodně fantastický ty Vesmíra Odyssea 2001. Tak. A ten se potom přiznal a dokonce o tom vydala svědectví i Nicole Kidmanová, která za ním přijela, byla jeho kamarádka,
že to natočil všechno on ve studiu. Po 15 letech to směl. Ano, a stejně ho oddělali, protože on jí říkal, byl ukrytý na neznámém místě ve Velké Británii, nikdo o něm nevěděl, nikdo ho tam neznal. A za pár dní potom, co tam pozval Kidmanovou a všechno jí to vyprávěl a předali nějaký deníky, kde to tam hlavně řekl, aby rychle odjela. A řekl, aby rychle ujela, neříkala kam. Tak potom záhadným způsobem zemřel. Náhle. Taky. A jinak jsou velice rychle zemřel celý jeho štáb. Ale dvě věci. Za prvé, já jsem na to koukal, když to dávali v noci tehdy. Já byl jsem nesmírně šťastný. A hrdý. A hrdý na to, že lidi vystoupili na jinou planetu. Ale velice rychle potom začaly být pochybnosti. Ano. To první, co mě zarazila hned ten večer, jsem si říkal, dopěru na práce, jak to, že ta americká vlajka je vlaje, když tam není ten. A pak udávali... Je tam bezvětří. Ano, pak dávali dokumentární film, ruský dokumentární film o předešlém přistání té automatické sondy Lunochod 1 a 2. A kde tam hovořil ten český, ten komentátor, že u přistání proběhlo úspěšně a vysílat záběry z měsíčního povrchu bude sonda až za 3 dny, protože se tam zvíří s těmi tryskami přistávacího modulu jemný měsíční prach. A protože je na měsíci 6x menší přitažlivost nežli na Zemi, 3 dny bude trvat, než se ten prach usadí, tak, aby ty záběry z kamery byly něco bylo vidět. A ukazovali tam tenkrát, jak by to vypadalo, kdyby to pouštěli hned, protože to začalo vysílat automaticky hned. Nebylo vidět nic. Americký Eagle přistál a pokud mě paměť nemýlí, tak strávili celkem na měsíce 72 hodin. Za těch 72 hodin by jenom spadl ten vesmírný prach. Nic takového tam nebylo. To je jedna záležitost. Další... Že by tam byla nějaká gravitace přímo zemská. A další doklady. Dokonce se k tomu vyjadřovali vědci. Já jsem teďka k tomu 50. výročí četl článek nějakého významného astronoma, který spočítá, že ta trajektorie... kterou musí přes ty Van Allenovy pásy, takže by se tam nedostali. Další tvrdí, že těch Van Allenových pásů, nezřív bylo vědět, že byly 2, pak 3, dneska už víme, že jsou další a horší a horší. Všichni kosmonauti mimo tyto mise létali pod hranici 400 km nebo 450 km, kde je první ten Van Allenův pás. Například, když prolétával ten vesmírný dalekohled, Hubbleův dalekohled, při průletu těch Van Allenových pásů byly všechny elektronické přístroje vypnuty a zakryty speciální olověnou záklopkou, aby se nespálily. Američtí kosmonauté to přežili. Viděl jsem, jak nabírali v Kazachstánu, přistála ruská loď vesmírná a byli tam ty kosmonauti, tam byli asi 3 měsíce a oni, když přistáli, nebyli schopni chodit. Oni je odnášeli a pomáhali jim, protože ty svaly atrofovali, nebyli schopni chodit. Ta mise trvala přes měsíc, jo, protože se tam určitě tam letěli a tak dále. Oni vystoupili, když to přistálo a byli naprosto čerství. Odborníci, kteří tam byli, tvrdí, že to není možné, aby byli takto čilí, že by to trvalo 2 dny, než by zregenerovali svaly. Další věc. A těchto těch věcí je moc a moc. Nejdůležitější věc, já jsem sledoval vystoupení těch kosmonautů a sledoval jsem i Jurije Gagarina. Zatímco Jurij Gagarin vyprávěl šťastný, tak... A byl velice šťastný. Byl velice šťastný, tak jak Buzz Aldrin, tak Armstrong při těch tiskovkách byli zaražení a nemluvili.
Většinou to odkecal Collins, který seděl v tom orbitu a na tom měsíci nebyl. Vysvětlovali to američtí novináři, že třeba Armstrong, první člověk na měsíci, je hluboce věřící a že není mu vlastní se veřejně prezentovat. To je jedna věc, ale teď řeknu zásadní věc. Je zajímavé, že od té doby za 50 let tam nikdo nebyl. Nikdo se tam nedostal, ani Američani. A teď jsem nedávno četl, že snad se tam dostanou. Ale co je zajímavé, v té době, když se rozjel projekt Apollo, vypukla vietnamská válka. Vietnamská válka stála šílené peníze. Projekt Apollo stál šílené peníze. Sakra, to je náhoda. Jakmile skončila vietnamská válka, skončil projekt a tudíž financování projektu Apollo. A už jsou američtí komentátoři, kteří to dali dohromady, analytici, kteří tvrdí, že toto všechno byl celý humbuk, že tam nebyli, že opravdu má pravdu a měl pravdu Stanley Kubrick a že ty peníze, které tam šly, šílené peníze do toho, takže byly používány pro vietnamskou válku. A protože Vietnam prohrál vypráskáním Američanů, tak už nebyly potřeba peníze, nebyl potřeba projekt Apollo. George Bush slíbil, že poletí na měsíc, neletělo se. Obama slíbil, že poletí na měsíc, pak se to odkládalo. Nakonec za Obamy před Trumpem se řeklo, že NASA od projektu přistání na měsíci ustupuje kvůli finanční náročnosti. My víme, že embargo a sankce na Rusko se netýkají raketových motorů. Jaké rakety vozí i americké kosmonauty a dalších států kosmonauty na vesmírnou orbitální stanici ISS? Americké? To jsou to ruské motory. Jsou to ruské rakety. Jsou to ruské rakety i nákladní rakety. Takže já jsem přesvědčen o tom, že přistání na měsíci, ale neberu to těm, kteří chtějí věřit, že tomu tam byli. Já jsem o tom četl knihu. V roce 1974 vyšla v Americe o tom kniha, dostala se mi do rukou. Já jsem ji, byla to v angličtině, byla to Bible, já jsem to s pomocí slovníku, protože ty výrazy jsem ani speciálně neznal, tak jsem si ji přečetl a dospěl jsem k názoru, že Stanley Kubrick měl pravdu. Ale poslední věc. Není to tak dávno, když jsme hovořili o tom, že si Dánové půjčili několik kamenů vesmírných, teda měsíčních kamenů, ano, a NASA jim zakázala provádět na tom analýzy. Dánský vědci na to kašlali, udělali si a nakonec vydali veřejné prohlášení, které proběhlo světovým tiskem. Všechny dodané kameny americkou NASA měly pozemský původ. No, to NASA, byla bomba. NASA okamžitě ty kameny stáhla a okamžitě prohlásila, že to je omyl, že to neumějí Dánové a že už je nikdy nikomu nebude pučila. No už se asi možná taky ztratili. Divný. A navíc všechny doklady, dokumenty se prý, jak jsem četl z americké strany, nešťastnou náhodou ztratili. To je divné, že? Za to se zachovaly dokumenty z natáčení, zřejmě přípravy. Tady viděli jsme to na Facebooku. Ano, oni to trénovali, oni měli v těch skafandrech na podrážkách zabudované nějaké pružiny, na kterých se učili chodit a když se to zpomalí. Já bych řekla, že to byla úžasná spolupráce NASA Hollywood. Ano, ano. Já osobně tomu nevěřím, protože jsem čet tolik informací, vědeckých informací o tom, že to není možné. A hlavně, když jsem si přečetl, že ani jedna z družic, i z kosmonauty, nelítá přes Van Allenovy pásy. Tak, tak. Takže já tomu nevěřím, že tam byli. Podíváme se. Ale ten, kdo chce věřit, ať věří. Ať věří. Já jsem byl toho 29. června, to dávali v noci, asi ve dvě, nebo já nevím, v noci jsem to viděl.
Já nevím, kolik to bylo, ale já jsem byl šťastný, stejně tak, jako když vlít Gagarin. Hrdej na to, že jsem člověk. No, celá planeta byla šťastná. A tohle? Tak člověk může být, jak víš, zklamaný z toho, že to není pravda, ale zároveň může pochybovat. My už se stejně nikdo nedoví, jak to skutečně bylo. Já jsem viděl řadu fotografií. Třeba, jak je možné, že tam není hvězdná obloha? Jak je možné, že se v průhledu těch helm, těch kafandrů, odrazí tří světel rozmyslených, tři body světelné, takový odrazy. Další a další. Jak to, že tam šlo světlo, jak to, že byl stín, když tam měla být tma? Jak to, že tam byl vidět stín, který neodpovídal stínu blesku při fotografii? Jak to, že bylo nafilmováno první při vkročení na zem, na měsíc, první jak krok, kým? Měsíčňanem? Nebo tam nejdřív někdo odnes kameru? To nás nikdo ho tehdy nenapadlo. Kdo to nafilmoval? Jak bylo nafilmovaný, když ten Armstrong les poprvně na měsíc? Musel tam někdo tu kameru dát, musel ji tam někdo zapnout. Tak to nebyl, tady byl podvod už jenom to, že tam byl Armstrong první. Tak když se zapojí zdravý selský rozum, tak si řekne, že prostě tohle to je vyloučený. Ale na mě vůbec největší dojem udělalo právě vystoupení těch třech kosmonautů nebo astronautů, protože já jsem se na to dívala v televizi taky a skutečně jsem byla překvapená, jakým způsobem oni tam seděli naprosto, jak říkáš, zaražení byli. Bylo jim to nepříjemné a vypadalo to, jako kdyby měli špatné svědomí. A oni ho asi měli skutečně. Neil Armstrong se nevyjadřoval, protože jsem se dozvěděl, že byl hluboce věřící a jeho víra mu zakazovala lhát takhle ticho. A zajímavá další věc. V roce 1974 byl natočen film Kozoroch 1. My ho máme tady. Doporučuji každému. Dá se to někde sehnat na internetu. A jak už jsme říkali, byl zákaz v Americe to pouštět. Byl zákaz, naši to tehdy koupili, kde se sice jednalo o Mars, ale jednalo se o naprosto stejnou záležitost jako s přistáním na měsíci. Ten film se dá považovat za instruktážní film o přistání člověka na měsíci. Ano, je to výpověď o tom, a další věc, ještě poslední úplně. Tam bylo víc lidí nakonec. Záhadným způsobem se ztratily dokumenty u všech výprav, které tam byly na tom měsíci. Je to vůbec možné? Toto? Toto je možné. A proč Rusové nic neřekli? Tak to je další bylo věc, to napsané důležitá v knize, co nesmíte vědět od spisovatele Mitchella. No, protože Rockefeller jim řekl, když budou držet hubu, že jim v Toliaty ladu, že jim tam postaví fabriku na Kamas, že jim tam postaví fabriku na traktory pásové a na ty speciální na sever, ty auta, s tím, že to bude, nebudou chtít zaplatit. To Rusko, ten tehdy Sovětský svaz, nemusí platit. Nakonec to udělali, že to byla státní pučka, kterou si Spojené státy vzali od Rockefellerů. Ty Rusové to nezaplatili, ty fabriky jim tam stály, třeba Toliaty, a zaplatili to nakonec američtí daňoví poplatníci, kterým stát Rockefellerům ty peníze vrátil. Proto ty Rusové byli do dneška ticho. Každá sranda holt něco jí. Ale teď zůstáváme u podobného tématu a podíváme se na reálnou akci. Na mezinárodní vesmírnou stanici se vydala nová expedice. Co tam má v plánu? V den 50. výročí od chvíle, kdy poprvé na měsíci stanul člověk, zamířila na mezinárodní vesmírnou stanici ISS nová expedice. Uvádí se, že posádku daného letu tvořili kosmonauté Alexander Skvorcov, Andrew Morgana a Luca Parmitano. Ti ještě před svým odletem absolvovali poslední cvičení na simulátorech. Na stanici je pak přivítali Alexej Ovčinin, Nick Hawk a Kristýna Koch. Nová expedice má v plánu na
ISS provést více než 50 průzkumů a pokusů. Dle informací se má daná posádka na Zemi vrátit dne 6. února 2020. Již dříve se objevily informace o tom, že raketa Soyuz FG ve čtvrtek 18. července opustila montážní a testovací halu. Poté byla umístěna na startovací plochu na kosmodronu Baikonur, kde se připravovala na start, který byl naplánován na sobotu 20. července 18:28 hodin našeho času. Mise se účastní celkem 3 kosmonauti z různých zemí. Rus Alexander Skvorcov, ten tam letí již po třetí, Ital Luca Parmitano, ten již po druhé, a Američan Andrew R. Morgan, pro kterého je to první vesmírná mise. Daní astronauti stráví na vesmírné stanici přes 200 dní. V průběhu expedice ISS 60/61 je naplánováno téměř 50 experimentů podle programu vědeckého a aplikovaného výzkumu, přičemž 5 z nich bude provedeno v automatickém režimu bez účasti posádky. ISS je v současné době jediná trvalé obydlená vesmírná stanice. První díl stanice, modul Zarya, byl vynesen na oběžnou dráhu 20. listopadu 1998. Od 2. listopadu 2000, kdy na stanici vstoupila první stálá posádka, je trvalé obydlena. V současné době je posádka, která se každých 6 měsíců obměňuje, tvořena 6 členy. Od dubna do července 2017 byla 5 člena. Stanice je umístěna na nízké oběžné dráze Země ve výšce 400 kilometrů při průměrné rychlosti okolo 7700 metrů za sekundu, což je 27 720 kilometrů v hodině. Pak pravidelně obíhá Zemi s periodou cirka 92 minut. Mezinárodní vesmírná stanice je společným projektem 5 kosmických agentur NASA, Roskosmos, JAXA, CSA a ESA. Účastní se 11 z jejich členů: Belgie, Dánsko, Francie, Německo, Itálie, Nizozemsko, Norsko, Španělsko, Švédsko, Švýcarsko a Velká Británie. Kosmonauti musí mluvit anglicky a rusky. Takže tolik informace o této akci. Vidíš, 400 kilometrů. Přesně. Vejš, vzpomněla jsem si na tebe. Jsou vanilinové prásy. Všechny kosmonauti lítali okolo 400 kilometrů maximálně. Ale teď, jestli někdy někdo z vás viděl nějaký záznam těch kosmonautů, nebo se to dá dohledat, já to neviděl, tak se podívejte na to, jak mají ty skafandry, jak vypadají tyto vesmírné skafandry, hlavně ty, se kterými vycházejí do vesmírného prostoru, a jak vypadaly skafandry těch prvních lidí na měsíci. To stojí nebe a dudy. Takže tak. I to se dá srovnat. Tak a já se teď omlouvám, protože vždycky dávám takovou sérii článků z domácího prostředí a pak přejdeme do ciziny. Ale mám tady ještě jednu důležitou zprávu právě z domácího ranku. Takže podíváme se na tuhle zprávu. Má název Vláda zřejmě zaujme neutrální stanovisko k vyšší ochraně půdy. Návrh poslanců KSČM na omezení možnosti vyjmout zemědělskou půdu ze zemědělského půdního fondu se při projednávání ve vládě zřejmě setká s neutrálním stanoviskem. Vyplývá to z návrhu stanoviska pro pondělní jednání vlády. Předloha čítá mimo jiné se zvýšením odvodů za vynětí půdy ze zemědělského fondu formou desetinásobného zvýšení koeficientů třídy ochrany. Vláda již dříve odmítla jiný návrh poslanců KSČM na ústavní ochranu vody a nerostného bohatství. Návrh KSČM počítá s tím, že pro nezemědělské účely bude možné použít pouze nezemědělskou půdu a jiné pozemky. Odnětí zemědělské půdy ze zemědělského půdního fondu bude možné jen v nezbytných případech a pouze ve veřejném zájmu, který převyšuje veřejný zájem ochrany zemědělského půdního fondu. Úřady budou mít povinnost v případě souhlasu s odnětím zemědělské půdy jejímu účelu uložit povinnost nahradit tuto půdu minimálně ve stejné míře jinou půdou, která se nevyužívá k zemědělské činnosti, leží ladem nebo jsou na ní nevyužívané budovy, a to formou rekultivace. Podle komunistů není současná právní úprava ochrany
půdy dostatečná. Posledních několik let dochází k odnímání půdy ze zemědělského půdního fondu, a to většinou půdy nejvyšší bonitní třídy pro nezemědělské účely. Tento stav je nežádoucí, přímo ohrožující významným způsobem zabezpečení potravinové soběstačnosti státu a jeho obyvatel, píšou poslanci KSČM v důvodové zprávě. Vláda však v návrhu svého neutrálního stanoviska uvádí, že návrh míří špatným směrem a obsahuje řadu nedostatků. V praxi by navrhovaná úprava představovala významné dopady na občany České republiky v podobě paralýzy výstavby rodinných domů a zastavení potřebného rozvoje obcí, avšak nezabránila by dalšímu rozšiřování záboru ploch pro průmyslové účely, což měl být zřejmě hlavní cíl předkládané novely, stojí v návrhu stanoviska vlády. Takže Vladimíre. Já jsem asi před 3-5 lety četl článek jakéhosi klimatologa, a zase se omlouvám, já si nepamatuju to jméno, který upozorňoval na to, že v roku 2050 vzhledem klimatologickým změnám, které periodicky se na Země kouli objevují každou periodu nějakou, takže bude výnosnost zemědělské půdy snížena zhruba o 30% na hektar ze všech plodin. A že by bylo potřeba chránit jako oko v hlavě veškerou zemědělskou půdu, protože abychom aspoň něco si vypěstovali, tak by bylo potřeba mít všechnu dostupnou zemědělskou půdu. A my co děláme? Ono je to jednodušší, zaplatit si výjimutí půdy ze zemědělského fondu, zaplatit ten poplatek a postavit tam skalu. Tady kousek vedle nás na dřívějším poli stojí fabrika. Kousek dál, když jedeme, tak tam bylo dřív pole. Před ještě 5 lety jsme tam byli, viděli obilné pole a řípa tam byla. A dneska tam stojí haly, skladovací haly. Když jedete někdo směrem z Prahy na Horní Počernice anebo po dálnici na Mladou Boleslav, tak vidíte, to jsou haly, ale vůbec na D1, jako to jsou haly, haly, haly. My se zkrátka chováme po nás potopa. Naši děti, naši praděti, pravnuci, prapravnuci nás budou proklínat, že jsme toto dopustili. Do prčice, já souhlasím s těmi komunisty, ale rozšířil bych to, že nesmí být vůbec žádným způsobem vyjímána zemědělská půda se zemědělského fondu. Nesmí ani na rodinné domky, ani na průmyslové objekty, vůbec nic. Podívejme se, kolik prázdných fabrik tady stojí, ale z těch stavět na nové to. Podívejme se do starších zástaveb obcí, kolik je tam prázdných baráků od úmrtí. To je, já těch baráků vydávám. A nejenom baráků, podívej se na fabriky. No říkám, i fabriky bylo, jsou, kolik tady třeba bylo, jsou prázdný. To je prostě všechno znečištěná plocha, ano, která je nevyužívaná teď vůbec. Jo. Nic. A no, tam by mohli pak, že někdo staví fabriky tady v okolí, tak je to vždycky na zemědělské půdě. No jistě. A zelené louce. No jistě, a tato půda znečištěná, která je potřeba, aby byla rekultivovaná, tak tam leží. A nikdo o ní ale nemá ta nikdy zájem. Nemůže být rekultivovaná, protože tam bylo to průmyslové podniky a tam stojí ty baráky. Zákaz, absolutní zákaz výjimutí půdy ze zemědělského fondu. Spoustu fabrik nevyužitých po republice máme. Ono to totiž je lacinější stavět novou fabriku. Ale tady na zelený je i dost půdy, která není, která je vlastně jako ostatní plocha vedená. Tady prostě je spousta pozemků, které je možné zastavit, ale právě zemědělskou půdu, ta by se měla chránit. Řekni ti to jinak. Já jsem dělal zastupitelstvu řadu let. Ostatní plocha je plocha, která je kvůli třeba dostupnosti hůř ovladatelná zemědělskými stroji. Je to zemědělská půda, ale z tohoto důvodu je zařazená do územních plánů jako ostatní plocha. Ty znáš nějakou půdu, ze které by někdy něco při správném hospodaření nevyrostlo?
Tak samozřejmě vem si rejč a uvidíš. Přesně, každý záhonek ti bude plodit. Ale vyroste to, když se to bude dostatečně, naveze se tam půda od jinut, kde je vysoká vrstva ornice. Vždyť takhle vznikaly kdysi zahrádkářské kolonie, že se těm zahrádkářům v 50. letech dala neúrodná půda a oni to zrekultivovali a pak se jim to sebralo a místo toho postavili obchoďáky. Ano, tak. A nebo nějaké haly. Svinstvo. Já nebo bych, činžáky. A nebo činžáky. Já bych zakázal výjímání zemědělské půdy, protože fabrik nepoužívaných máme dost. Bytů. Prázdných barák. Jenomže ono zase je to lepší postavit na zelený louce, než renovovat starý barák. To je dvojí práce. Já to znám, já to dělám. Tak teď se podíváme na další zprávu na Slovensko a tam teda skutečně jenom rychle skokem se podíváme na prezidentku Zuzanu Čaputovou, která v pátek si sedla na električku a vydala se do bratislavské novej Cvernovky na představení s názvem Příběh geje, příběh lesby. Představení přitom bylo součástí pochodu Duhový Pride, který proběhl v Bratislavě právě v sobotu, takže den předtím. Paralelně s pochodem LGBT se v Bratislavě konal pochod na oslavu rodiny Hrdí na rodinu. Čaputová přitom avizovala, že se nezúčastní ani jedné z této akce. Nepřímo však LGBT akci podpořila zdůrazněním, že respektuje snahu všetkých komunit a menšín angažovat se aktivně, upozorňovat na svoje práva a uplatňovat svoju svobodu prejavu. Takže to je celé, tak vidíš, jakou mají lidovou prezidentku, která sedne na električku. Já už a se dojede. Taky zažil, jak tehdy prezident Václav Havel a jeho manželka Veš Krnka Dajma šli si na oběd do jedné běžné restaurace. Vypadalo to tak, že tam před půl hodiny předtím, než tam měl pan prezident Havel s manželkou přijet, vlítla tajná služba, vyházela všechny hosty, i ty, kteří jedli, to se muselo vyhodit, vyházela je, ani to ty hosti neplatili, protože je vyházeli okamžitě, nasadili tam své komparzisty. A pak tam slavnostně přijel prezident Havel se ženou Rajmou první a povečeřel tam lidovým způsobem mezi obyčejnými lidmi, se kterými vedl rozhovory a oni to byli naučení herci a komparzisti, protože já jsem tam v té hospodě seděl a byl jsem vyhozený. Aha, tak jsi přímý svědek. Já jsem to zažil a to jsem netušil, že tam ten Havel má přijet. A to už jste si netykali? Ne. Nebo to už jste si... Tak, buď rád. Já jsem taky odešel. Podíváme ale se. Ale já jenom říkám, že bych chtěl vidět ty komparzisty, kteří v té tramvaji s Čaputovou jeli, víš? No tak, ani potom netoužím. Podíváme se raději na další zprávu. Velká krize v NATO. Zdroje deníku Times o následcích tureckého nákupu systému S-400. USA zrušili účast Turecka v programu F-35, což je za poslední desetiletí tou nejvážnější krizí Severoatlantické aliance, píše The Times odkazem na vysoce postavené zdroje. Zdroje z těch nejvyšších mocenských kruhů deníku The Times prozradili, že tyto bezprecedentní spory ve vztazích mezi USA a Tureckem ohledně nákupu ruských zbraní způsobily to za poslední desetiletí. Deník připomíná, že se vztahy mezi oběma státy zhoršily ještě více poté, co Trumpova administrativa zrušila prodej nejmodernějších amerických stíhaček F-35 v reakci na rozhodnutí prezidenta Erdogana koupit ruský systém protivzdušné obrany S-400, který je prý neslučitelný se zbraněmi NATO. Pentagon vysvětlil, že vyloučení Turecka z mnoha miliardového projektu rozmístění amerických stíhaček bylo nevyhnutelné, jelikož
Techničtí poradci z Ruska, kteří mají 5 let pomáhat s provozem S-400, mohou získat informace o tajné technice maskování F-35. Britský deník také připomíná, že na základě rozhodnutí Ankary a Washingtonu už Turecko nebude plnohodnotným členem systému protiraketové obrany NATO, a to poté, co zařadí do výzbroje ruské systémy, jejich část již byla dodána. Obrana NATO přitom hraje klíčovou úlohu v zadržování ruské vojenské agrese proti této organizaci. USA udělali dobře, když zrušili prodej F-35 Turecku. Nicméně pro NATO to znamená, že vznikl reálný problém podělit se s The Times o svůj názor generál Jack Kane, bývalý poradce Donalda Trumpa. Ten řekl, že nákup systému S-400 je přímou provokací proti vnitřním stanovám Severoatlantické aliance, což je nepřípustné. Avšak nehledě na nevídané napětí ve vztazích mezi dvěma státy, generál zdůraznil, že Turecko, jediná muslimská země v této organizaci, má pro ně stále hodnotu, a to jako cesta na Blízký východ a do Asie. Stejně tak podle něj Turecko má ze strategického hlediska nejvýhodnější zeměpisnou polohu v alianci. Eric Edelman, bývalý vysoce postavený zaměstnanec Pentagonu a bývalý velvyslanec v Turecku, předpokládá, že začínající vážná krize ve vztazích mezi USA a Tureckem bude hluboká a dlouhá. Bývalý diplomat poznamenal, že Turecko není již jistou dobu spolehlivým spojencem NATO, ale aliance nemá nástroj na vyloučení špatných spojenců. Edelman upozornil také na to, že Turecko je významná země, která může a musí být silným spojencem USA a NATO. Zdroj The Times vysokých diplomatických kruhů také sdělil, že dohoda Erdogana s ruským prezidentem sehrála úlohu v Putinově plánu na podkopání NATO. The Times píše, že turecký nákup S-400 a odmítnutí analogického systému Patriot vzbudilo pochybnosti ohledně pokračování vojenské spolupráce s tureckou stranou, i přesto, že úředníci z Pentagonu trvají na tom, že toto rozhodnutí neovlivní důležité strategické vztahy. Vznikají otázky ohledně nadcházejících vojenských cvičení v tureckém vzdušném prostoru a také ohledně použití NATO letecké základny Incirlik na jihu této země. Je to složité, opravdu. Já už dál číst nebudu, protože to nejdůležitější jsem řekla. Nehledě na to, že Erdoganovi bylo nabídnuto SU-35 jako náhrada za F-35, takže tam nebude určitě problém s letadly a s koupí letadel nebo stíhaček. A další věc, ještě velice důležitá, je i ta, že Turecko, jak se cítí teda Erdogan mít ty svaly, tak zvažuje, že by mohlo znova napadnout Kypr, teda ochránit své zájmy v této oblasti. Prostě taková ta rozpínavá politika Erdogana, ta jede na 100%. Tak za prvé, Erdogan mi na tom vydělal, protože podle mezinárodních leteckých odborníků, aspoň tak jsem to četl, tak SU-35 je lepší letadlo než poruchové. A za prvé, za druhé, tam se nejednalo o nic jiného, než že přes ty, jak S-400, tak systém Patriot, lze se nabourávat do systému a lze ho z řídících jednotek ovládat. To znamená, že kdyby chtěli použít Turci S-400 proti ruským zájmům, tak Rusové ho mohou, ten S-400, protože to je všechno zaplněné na počítačové bázi, tak to můžou v podstatě zablokovat. A o to téměř se jednalo i Patriotů ve Spojených státech. A já bych řekl jednu poslední věc. Já se domnívám, že od toho puče, který připravovali Američané před 2 lety, tak Turecko už se necítí být loajálním členem NATO a dělá si vlastní politiku, a Erdogan kašle na všechny. Kašle na východ, to bylo vidět při sestřelení ruského letadla, to bylo SU-25, a následné teda střelení toho řídícího pilota. Vyhrocení situace. Vyhrocení, přesně tak. A na druhou stranu tady máme příklad, že pohrdá
patrioty, protože oni jsou horší než S-400. A dokonce nabídl Putinovi možnost spolupodílet se na, protože už se do plné výroby dostal ještě lepší systém S-500 a Erdogan Rusku, tedy Putinovi nabízel finanční spolupráci při vyvíjení nebo výrobě tohoto nového systému. Já si myslím, že Stoltenberg a vůbec velení na to už s Tureckem počítat nemůže. Konec konců nelze se ani Erdoganovi divit, protože on udělal užitečného idiota právě v sestřelení té ruské stíhačky SU-25 a následně poté se dočkal puče. Tak co? Jako on se necítí vázaný. Spojené státy lžou a dělají si svoji politiku, proč by to on nedělal také? Ale Erdogan je psychopat, který se snaží obnovit někdejší osmanskou říši velkou. Tak, ale ještě jednu informaci na závěr a je nemilá. V sobotu si představte, že stála žena, mladá žena, která měla 13-letou dceru, stála na nádraží, na peroně a čekala, až přijede vlak, její vlak, a když tam přijížděl vlak jiný, tak když byl těsně před ní, tak tam přišel člověk, byl to Srb, bylo uvedeno Srb, ale my se domníváme, že to byl kosovský Srb, muslim. To tam nebylo napsáno, a strčil do ní, do té ženy. Ta spadla těsně před ten vlak a ten ji zabil. Následně se na něj vrhli kolem stojící muži a on chtěl utíct a zadrželi ho do příchodu policie a policejní prezident prohlásil, že po prvním výslechu tento člověk nenávidí a chtěl být krutý, nelítostný a zabíjet a nenávidí vše evropské. A hlavně už byl známý policií. A hlavně byl policií známý, protože se dopouštěl opakovaně trestných činů. Bohužel měl už německé občanství. Jo? Takže to je přesně to, čeho my se tady obáváme. No, stojí ženská na nádraží a jede tam nějaký vlak kolem a fonde a strčí do ní. Evropán, proč by to v životě ji neznal, on ji neviděl nikdy, on nevěděl, kdo to je, ona stála hodně blízko, tak do ní strčil. Ano, pro nás je to nepochopitelné, ale i my se tady budeme muset naučit být více opatrní, sledovat třeba, kdo stojí za vámi na peronu v metru. Nechodit na kraj, ale Vladimíre, když si představíš, že se někdo rozběhne a strčí do tebe, tak to stejně... A ty to nevidíš, takže tak plnou váhou spadneš. Takže, je to hrozná situace. Takže pozor, máme zdvižený prst. Stalo se to včera v Německu. Tak vážení přátelé, to bylo dneska všechno. To bylo všechno, já vás ještě pozvávím od Terezy Spencerové, které jsou pro vás připravené. O některých jsme už tady mluvili, ale i tak. A pak je tam ještě článek od Jaroslava Bašty na téma ekologie, ekologický terorismus. To je takové téma, které teď hodně rezonuje společností. Tak si poslechněte, když budete mít zájem. Jinak se s vámi loučíme ze studia Beta. Přejeme vám příjemný zbytek dnešního dne a mějte se fajn. A v pondělí vykročte tou správnou nohou. Naschledanou. Dobrou noc.